situace doprava jedeme směr Plzně, směr od Plzně, doprava pod Jarmany. Budeme teď kolmíje, ulice Jasný Nová, jedeme furt rovně. K seřadišti. Ještě 12 je na milu, já bych naši pozici. Jo, já ti rozumím. Blížíme z ulici Jasnýnova, Jasnýnova. Jedeme jak Toterovská směr Plzeň. Jo, rozumím, jedeme jak Toterovská směr Plzeň. Máme na zastávku. Vracíme se zpátky na šelku. Ty vole, on se vrátí!